Jmenuji se Rudolf Anderlan a narodil jsem se 3.10.1943 v Klatovech. V začátku jsme bydleli v Klatovech, a později jsme se stěhovali do Železné Rudy, dále do Hamrů, posléze do Nýrska a pak zpátky do Klatov až v roce 60. Od Hamrů už mám celku dobré vzpomínky, neboť tam jsem začal chodit do školy. Náš pan učitel byl scout a chodil s tím srandovním přihraným kloboukem na hlavě. Na Hamrech můj otec provozoval krám se smíšeným zbožím, a který ale po vítězném únoru nám sebralo ZKD, později jednota. V Nýrsku můj otec pracoval jako vedoucí potravin v roce 56 na 1. máje. Vyzdobil výlohu plakátem Ať žije 1. máj a do asparagusů, které v té době byly nezbytnou ozdobou každé výlohy, zapíchl malý práporek československý a malý práporek sovětský. Jeden z čelních představitelů města však proti tomu namítal a dožadoval se velkého plakátu, velkého práporu, našeho velkého práporu sovětského, na což mu otec odpověděl dosvérázným způsobem, který není publikovatelný, ale to mělo za následek, že mě o rok později neumožnili jakékoliv studium na středních školách s odůvodněním, cituji, rodiče jmenovaného mají odmítavý postoj vůči veřejnému dění a nezaručují výchovu dle linie strany a vlády, konec citátu. A proti tomu nebylo odvolání. A prakticky to nebyla vůbec pravda, protože rodiče se v té době velice silně angažovali v kulturním životě v Nýrsku. Máti hrála ochotnické divadlo, otec přitom vypomáhal a vůbec prostě na všech akcích, které se konaly, ať už to byly všelijaké sportovní hry a podobně, tak všude jsme byli a říkám, byla to jenom kombinace osobní zášti a arogance moci, na kterou nebylo možné šahnout ani náhodou. A mohl ze mě být horník, kominík, pekař anebo zemědělec. Díky dobrému prospěchu jsem se nakonec dostal jako přespočetnej na učení na chladírenského mechanika, protože jsem vyrůstal za pultem, uměl jsem napíchnout pytlík, zabalit povidla do pergamenového papíru, ale pustit vrtačku nebo brusku bylo pro mě úplně něco neřešitelného. Ale člověk se naučí lecos, takže jsem zvládl i tuto problematiku a jsem za to do dneška velice rád. Po úspěšném vykonání závěrečné zkoušky jsem začal dohánět studium, které mě bylo předtím odepřeno. A navštěvoval jsem v Klatovech večerní průmyslovou školu strojnickou. Byla to řehole. Nevím, jestli si dneska někdo umí představit po práci třikrát v týdnu na 5 vyučovacích hodin a po nocích dělat rysy. Následovaly 2 roky vojenské služby. Po vojně jsem se oženil, stavěl barák a k tomu ještě dodělával nástavbu s maturitou. Po roce 89 využil jsem této doby a založil si chlaďařskou firmu a později o rok, v roce 92, společně s rodiči a starší dcerou cukrárnu. Jsem přesvědčený, že zákazníci jsou spokojení, za což jim velice děkuji. K mým zálibám patří kucení okolo baráku, zahrádka, focení a pak mě velice zajímá historie, hlavně ta novodobá, teda z mého pohledu, to znamená první světová válka až teď. Všechny informace,
který dolehnou k našim uším, dělit minimálně dvěma. Zlobu nebo zášť nenásobit konvalinkama. Nepálit mosty. A každou zaručenou pravdu třikrát převážit, protože to mnohdy bývá jen dobře zamaskovaná lež.